Dobrý den. Tak co? Už máte koupené dárky? Ne? No co takhle 1 nebo 2 babišenky? Nabízíme originální způsob, nazýváme to kupónová debabišizace. Velice originální nápad. Já mám teda jasno. A pokud ještě nevíte, mé jméno je Patrik Hampl a toto je politické dění posledních týdnů. Od oznámení výsledku říjnových voleb se toho na naší politické scéně událo mnoho. Okamura sundával vlajky, Macinka nám ukázal svou představu ministra životního prostředí, Reichl se snaží zamést pod koberec své filmové výkony a Turek je... No, Turek. Mezi tím vším tu máme ale jeden evergreen. Jen se stále dokola umístuje na titulních stránkách novin. Tak střety zájmu ostatních politiků. Ale ne, pane Babiši. Tady jde o váš střet zájmu. Já už jsem mu to řekl před volbami, když jsme spolu mluvili. Já říkám to stále stejně, protože jsem přesvědčen o tom, že Andrej Babiš minimálně půl roku tuší, že vyhraje volby, protože průzkumy mu dávali jednoznačně nejlepší pozici. No zákon máme vlastně docela jednoduchý. Mimo jiné říká, že je zakázáno poskytnout dotaci podle právního předpisu upravujícího rozpočtová pravidla nebo investiční pobídku podle právního předpisu upravující investiční pobídky obchodní společnosti, ve které veřejný funkcionář uvedený v 2. paragrafu odstavce 1. písmena C nebo jim ovládaná osoba vlastní podíl představující alespoň 25% účasti společníka v obchodní společnosti. A zde právě přichází ten kámen úrazu. Pan Babiš totiž vlastní... Moje dítě budou máno 30 let. Tohle 30leté dítě totiž jenom za loňský rok dostalo 1,6 miliardy korun na dotacích. Kdo to ještě nepochopil, ono zmiňované dítě je ve skutečnosti podnik Agrofert a právě ten je teď hlavní překážkou stojící k cestě již 2. mandátu premiéra. Andrej Babiš je ve střetu zájmu ve své pozici, tak ty možnosti jsou 3. Buď to je tedy holding Agrofert tak zdravý a ty dotace čerpat nebude, nebo Andrej Babiš by se musel celého holdingu reálně zbavit, a nebo 3. možnost, nemůže být premiérem České republiky. Své řešení nám Andrej tajil. Vyřeším je, když to bude na stole. A já skutečně se tady nebudu pouštět na nějaké odborné právnické debaty. Mnozí už ani nevěřili, že vůbec nějaké řešení má. To řešení asi mělo být někde v šuplíku, podobně jako ten státní rozpočet. Nic tam není. A ono osudové oznámení přišlo nakonec ve čtvrtek 4. prosince, kde jsme se všichni s velkým úžasem dozvěděli, že Babiš se od Agrofertu skutečně odstřihne. Rozhodl jsem se nevratně vzdát firmy Agrofert. Toto pravděpodobně značí konec velké epizody naší politiky. Konec návštěv hříbátek. Apollo, no ten je úžasný. Počkej, kam jdeš teďka? Konec videí z telátky. No a především konec kohouta Silvera. Silver žije, je tady. A teď vážně. Babiš ve videu dále říká, že jeho firmu mají dostat jeho potomci až po jeho smrti. A v mezičase má spravovat jakýsi trustový fond, který bude kontrolován nezávislým protektorem. Je nutné teda i říct, že takovou organizaci české právo vůbec nezná a s největší pravděpodobností tak bude muset fond být zřízen podle práva jiné evropské země. Tento krok Babišovi pochválil mimo jeho spolustraníků třeba Petr Fiala. A stačil i panu prezidentovi Pavlovi. Od úterý 9. prosince se tak můžeme těšit z nového premiéra. No tak premiéra už máme. Kdo tam ale bude dál? V tomto segmentu si řekneme jejich jména a jejich vlastnosti. Ministryní financí bude Alena Schillerová, takzvaná hranolka české politiky. No to teda, co má vlastně ale Schillerová na svém pomyslném rejstříku? Ona ta naše hranolka je totiž i velká influencerka. A jestli si myslíte, že ten rozjezd měla tak hladký jenom díky své píli, tak jste na omyl. Zaplatili jsme ji totiž my. Prostě šíleně drahá princezna. Ministerstvo průmyslu a obchodu obsadí také už známá tvář. Schválně, jestli ji podle jeho přezdívky poznáte. Je to takzvaný superministr. Ano, je to Karel Havlíček. Já říkám s nadsázkou, že Bettina má větší preference než KDU-ČSL. Přesně, Bettina by byla lepší politička než Jurečka. No ale k Havlíčkovi se toho zas tak moc říct nedá. Kromě toho, že měl za poslední vlády Babiše na starost 2 ministerstva. A moc to nezvládal. Ale jak vidíte,
Naštěstí to měl jenom kousíček. Chtěl bych být jedno jako on, samozřejmě vím, že to bude dlouhá cesta životní, ale je to on, je to vlastně moje dvojče. Jak jste nejspíš už ohodli, dalším ministrem je naše superstar Adam Vojtěch. A místo holek na svůj obličej zvalil spíš Babiše. Adam Vojtěch, ten, jež nakonec řekl jméno. Řekněte přesně, kdo vám to řekl. Od paní doktorky Mackové. A ten, který se stane ministrem zdravotnictví po třetí, a to má za sebou jenom jedno období. Pro ty, co si to nepamatují, během spackaného koronaviru se točili ministři zahraničí jak kolotoč. A on byl prvním a pak posledním pátým. Dál tam máme celkem v pohodě návrhy na to, že jsou z ANO. Netvrdím, že s nimi ale problémy v budoucnu nevzejdou. Roberta Plagu jako ministra školství, Lubomíra Metnára jako ministra vnitra, Aleše Juchelku jako ministra práce a sociálních věcí, Jeronýma Tejce jako ministra spravedlnosti a Zuzanu Švarc-Baštěpánovou jako ministryně pro místní rozvoj. Pak tady máme ministry v uvozovkách za SPD. V uvozovkách, protože jsou to odborníci jmenování SPD. Jsou to Jaromír Zuna, bývalý uznávaný generál jako ministr obrany, přesto má ale své kontroverze a není uznávaný akademickou obcí. Martin Šebestian, bývalý ředitel státního zemědělského intervenčního fondu jako ministr zemědělství, kritizovaný za svolení dotací pro Agrofert. A Ivan Bednárik, Slovák, který se naučil česky teprve před měsícem. Vyloženě pravý Čech, že ano SPD. Na druhou stranu byl ředitelem ČD Cargo a Slovenských drah. A teď už ministři za motoristy. O těch jsme se už totiž namluvili hodně. Ale oni furt a furt toho nenechají. Tentokrát se zase Petr Macinka a Filip Turek svoje rezorty vyměnili. Takže nám tím chtějí říct, že jsou to dokonalí kandidáti a jsou tak dobrý, že můžou mít jakékoliv ministerstvo? No nevím. Aspoň přírodu neurazí, když na ní bude Turek hajlovat. Na rozdíl od nějakého diplomata. Ale to není vše. Nakonec Turek není na seznamu ministrů. Chudinku ho totiž bolí záda. A tak, aby se nezdrželo jmenování vlády, Babiš se s Macinkou domluvili, že Turek na seznamu nebude. To ale neznamená, že Turek za pár měsíců neřekne. Už jsem tady zas. A krom toho proběhla v úterý 9.12. studentská demonstrace proti motoristům na ministerstvu životního prostředí. A studentů dorazilo hodně, včetně mě. A to za motoristy není všechno. Otto Klempíř jako ministr kultury, a ten je taky relativně v pohodě. Jenom je to estébák, víc než 500 umělců podepsalo petici proti němu a kvůli jeho radikalizaci ho vyhodili ze skupiny JAR, ve které působil. No a jako posledního tu máme Borise Šťastného. Ten má být hlava nového ministerstva pro sport, prevenci a zdraví České republiky. Kromě toho, že nikdo moc nechápe, proč by mělo toto ministerstvo vzniknout, tak Šťastný je bývalý poslanec ODS. Motoristi nebyli jediní, kteří ho chtěli pod svá křídla. Údajně mu místo měli nabídnout SPD i ANO. No, my u těch motoristů ještě zůstaneme. Konkrétně u Filipa Turka. Taky mi přijde zvláštní ta naivita toho, že si lidi opravdu myslí, že tu revoluci udělali studenti a ne Gorbačov, KGB a spol, protože je jasný, že to bylo řízená věc a tak mi to přijde takový hezký, ale mám k tomu nostalgii od dětství. No. OK, tak to je fakt drsný. Skoro jako kdyby nám cibulka trošku zhranatěl. Komunista, estébák, Babiš, agent KGB a GRU. A dohlížet na to bude z Hradu komunista, estébák Pávek. Prostě nás v nové vládě čeká jen... Debil blbeček, akorát tamhle vzadu, to je snad jediná výjimka, sedí dva blbečci vedle sebe. No, budoucí vládu jsme si teď docela detailně probrali. Ale teď nahlédneme do sněmovny, nebo také do rajonu Tomia Okamury. Ten totiž v uplynulých několika týdnech, co je předsedou sněmovny, celkem slušně řádil. OK, super. To je doufám jasný, ne, když jsme členy. Proč nakonec? No, on se Tomio rozhodl, že opravdu vezme vedení sněmovny pevně do svých rukou. A tak původně česká delegace neměla jet vůbec. Bylo by to tak poprvé od vstupu do aliance. A důvod? Letenky do Ameriky jsou moc drahé. Jo. To byl ten důvod. Nejspíš si myslel, že státní rozpočet bude pak vypadat takto. Je to peněz, to je peněz. Ne. Proč ne? Tak jako šetřit se musí přece, ne? Nevadí. Hlavně, že počkal, až mu vyrolují červený koberec. Ale to k cestě na Slovensko není všechno.
Protože když se takhle nová sněmovna vydává na první cestu, tak většinou jeli zástupci všech stran. Tentokrát tomu tak však nebylo. Opozice se teda vydala na Slovensko na své vlastní náklady a vznikla z toho ta legendární fotka. Tak uvidíme, jak to celé ještě dopadne. Já vám moc děkuji za sledování a přeju vám nádherné svátky. A vidíme se zase u dalšího dílu politického dění posledních týdnů.